Takže ahoj, já jsem Gabina a dneska jsem si pro vás připravila dnešní video za 1000 lajků a jste mi psali, aby jsem natočila pravda nebo úkol a máte to tady, pravda nebo úkol už je tady, jdeme na to. Pravda, máš kluka? No, mám kluka. Mám to jo. A jak se jmenuje? Jmenuje se Marek. Jmenuje se Marek. A mu je 10 a mě je 9 a bude mi 10. No a já jsem se pro vás připravila a jdeme na další, nebudem to řešit vůbec. Úkol. Zatancuj na diskotéce. Na diskotéce, OK. A vlastně ono to je takový složitý, protože jako já jako no, chodila jsem na tanec, ale prostě jsem to nějak zapomněla, teď mám mi tancovat. Už nějak mě bylo asi nějak tak 6. Vlastně, tak jsem vlastně jako už, já jsem v 7 natáčela. No a normálně já vám chci ukázat mýho pejska. Milovaného pejska, víte. No. Tak asi vám ho neukážu. No, uvidíme. Pustíme. Vidíte tamhle pejska? Tamhle. Je za oknem, ale vy ho nevidíte. Ale teďkom ho aspoň uvidíte. Hop, Benny, hop, hop. Víte, tady ho máte. Miločka mýho. Tak, ven, Bene, dolů. Jenom jsem vám ho chtěla ukázat, že byste si i psali, aby jsem vám ukázala vlastně mýho pejska. No prostě, já jsem se rozhodla, no, že vám ho vlastně jako ukážu, abyste si nevšimli. Že mám malý mobil, jako prostě, že mám, protože je obrazovka tak malá, tak to natáčím na mobilu, ale čtu to z papíru, jsem se tam musela podívat a dneska půjdu stříhat videa. Takže doufám, jako, že se mi to povede, protože dneska mě nějak jako začíná už jako prostě jakoby, jako jemný, protože já nemůžu nic říct, jo, takže jako prostě je to hrozný. Já jsem říkala, v minulém díle bylo krátký video, za to se vám omlouvám, to jsem vám nestihla říct, protože vlastně já jsem jela do Prahy, z Prahy do Brna a zpátky dom. Protože já jsem to nestihala, přijela jsem až ve 12, tak jsem se pak najedla a šla jsem spát, protože jsem to fakt jako, jsem byla unavená, prostě už to bylo hrůza. No a proč to asi byla hrůza, protože je to úplně hrozné a jako já tady nebudu natáčet ještě v jednu, tak jako to ne. To je, já jsem spala jsem až do 10 skoro, no a pak jsem natočila video vám ve 12. Takže toto by bylo všecko z našeho videa, mojeho teda, ne z vašeho, ale z mojeho videa. Pokud se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů. Čauky, mňauky, mňau. Ahoj. No, teda ještě půl. Wow.